Díky moc krát Setkcelovi za zakoupení členství mého kanálu. Záhadná a děsivá videa, která vás seriózně vystraší. Byl bych moc rád za like odběr, případně za zakoupení členství a můžeme jít na video. Následující znepokojivé video bylo natočeno před několika měsíci v Japonsku. Na něm zprvu vidíme zvláštní obrys postavy za oknem. Podívejte, co se stalo poté. Autoři videa rychle otevřou okno, ale postava, která za ním stála, je najednou pryč. Když však otočí kameru zpět do místnosti, tak vidíme další velmi znepokojivou postavu stát přímo za autorkou. Jen sekundu poté, když obrátí kameru zpět na autorku, tak je zase pryč. Co si o tomto videu myslíte? Je to nějaký duch nebo pouze hoax? YouTube kanál Wolfcry zdá se v následujících klipech narazil na aktivitu velmi silného džina. Při procházení opuštěnou nemocnicí je autor ze začátku docela klidný. Vše je naprosto v normálu, až dokud nezačnou budovou znít zvláštní zvuky. Autor se ptá, zda tam není někdo s ním a nabádá džina, ať se ukáže. Ten tak však neučiní. I přes zvláštní zvuky tedy pokračuje v prozkoumávání a to je naproti tomu, že si je jistý, že s ním zde je i neúplně přátelský džin. Allah mu totiž kryje záda. وأشهد أن محمد رسول الله. Poté se však místo zvuku začaly dít i mnohem horší věci, které už zdá se autora vyděsily víc. Když se židle pohne ještě po druhé, tak už je docela jasné, že je místní čin čím dál víc naštvaný z autorovy návštěvy. Při procházení další části budovy o pár minut později začnou být aktivity kolem autora ještě agresivnější. Vejde do této místnosti, kde ještě uvidí okno, které se bez jakéhokoliv člověka poblíž samo otevře. Autor už je viditelně na pokraji, což udělá hlasitý skřípavý zvuk, který jde slyšet po celé budově, ještě o něco horší. Zvuky pokračují až do doby, než se autor konečně rozhodne z budovy utéct ven. Při odchodu ale musí Jinovi dát vědět, že ještě nebyl poražen a že se ještě vrátí. To nevím, jestli byl úplně dobrý nápad. V mořích a oceánech se skrývá mnoho podivných ryb a živočichů, z kterých jsme ještě mnoho ani neobjevili. Jak následující klip ale ukazuje, tak je to možná jen dobře.
Ne, to sady se jako jo, to. Jezdí. Jezdí. V tomto videu vidíme partu kamarádů, kteří údajně na pobřeží Číny našli tuto velmi zvláštní věc. Ta vypadá jako pěna, vytvarovaná do postavy dítěte. Jak však můžete jasně vidět, tak se dokonce i hýbe. Mohl by tedy i tohle být nějaký vodní tvor, kterého jsme zatím neobjevili, nebo je to něco úplně jiného? Dejte mi vědět vaše názory v komentářích. YouTuber Dark Ghost Paranormal byl nedávno navštívit další posedlý dům, ve kterém údajně stále žijí jeho zesnulí majitelé. Poté co zde autor došel, tak nastavil po celé budově kamery a začal si s místními dušemi přes Spirit Box povídat. Podívejte, co se stalo. Na co odpovědět? Autor vše z vedlejší místnosti vidí i slyší a jde se na skříňku podívat zblízky. To však z nějakého důvodu entity v domě naštvalo. Po autorově je z tmavé místnosti hozen nůž, který se zapíhne do stěny jen kousek od něho. Když se však podívá do místnosti, ze které byl hozen, tak zde nikdo není. Autor se z tohoto incidentu za chvilku otřepal a šel se podívat po domě. Když se autor dívá do rohu jedné místnosti, tak přímo za jeho zády projde jakási tmavá postava. Poté se přímo před ním otevře kufřík s telefonem, který začne opět zvonit.
Ten nejděsivější incident se ale autorovi stane až na konci videa a donutí ho z místa odejít pryč. Autor je zezadu strčen nějakou stínovou postavou, která z místa rychle zmizí. Co si tedy o tomto videu myslíte? Je to real nebo fake? Jedna z hlavních věcí, co dělá video děsivé, je, že je k němu velmi málo informací a tudíž žádné logické vysvětlení. To je přesně případ tohoto videa, které ukazuje vlak přejíždějící přes silnici bez jakýchkoliv kolejí. Cars are traveling along a 7-lane motorway in one direction, when all of a sudden a freight train pulls out in front of them with no warning. Když se vlak přibližuje k silnici, tak to vypadá, jako by byl do videa pouze předán v editu, jelikož zde nejsou žádné koleje ani závory, které by upozornily projíždějící řidiče. Přesto to vypadá, že všechny auta před vlakem zastavují a opravdu tím ukazují, že jim něco brání v cestě. I když zprvu nebylo k tomuto videu mnoho informací, tak lidé začali hledat odpovědi po celém internetu. Nakonec jeden youtuber našel tento klip, který ukazuje velmi podobnou situaci. Tentokrát ale jdou koleje, na kterých vlak jede, opravdu vidět. Now you can clearly see in the footage there are actually railway lines, but they are very well concealed into the road, and that is why you could not see them in the original blurry footage. So it is clearly the same area and train, but not the exact same location. Místo, na kterém bylo toto video natočeno, bylo již předěláno a vlak zde již přes cestu nejezdí. Up the road. But as I said, the tracks have since been removed. Jako další krok použil youtuber Google Earth, aby našel, kde bylo originální video natočeno. Brzy přišel na to, že se místo shodovalo s lokací v Azerbajdžánu. Youtuber nakonec našel také jiné video z této oblasti, kde díky lepší kvalitě obrazu opravdu vidíme koleje na silnici. Jak se tedy ukázalo, tak je originální video opravdu pravé. I přesto mi ale přijde zvláštní, že je odpovědnost řidičů před vlakem jen tak bez upozornění zastavit. Co si o tom myslíte vy? Mindseed TV tým šel před 2 týdny prozkoumat velmi posedlý dům, ve kterém mnoho lidí nahlásilo záhadné aktivity. Mezi tyto patří také autoři následujícího videa. Jen minutu poté, co vejdou do této budovy, se totiž stane tohle. Why would they want somebody to not turn off? What the f? Holy sh! You see the chairs? Oh my god! Everything's swinging too. Dude, shit! Look at the light. Oh, the light's swinging, huh? Like something just ran down the center of that, or towards us. Z vedlejší místnosti uslyší hlasité zvuky a když se zde podívají, vidí, jak se všechno nádobí visící ze stropu hýbe. Místo toho i někdo nebo něco postavil všechny židle na stůl. I přesto, že byla tato aktivita zvláštní, autoři pouze sundali židle zpět na svá místa a rozhodli se jít do druhého patra.
Oh my f***ing god. How? What? What the f***? I literally just walked from the kitchen. I was looking in the kitchen right when I came up these stairs behind you. What? The f***ing chairs, dude. They're right f***ing behind me. Když jde poslední člen týmu po schodech do druhého patra, tak se za ním najednou objeví židle z kuchyně, které opět někdo naskládal na sebe. Když se podíváme jen o pár sekund před incidentem, tak vidíme tyto židle pořád u stolu v kuchyni. Jak by je tedy kdokoliv dokázal takhle rychle přemístit? Když po chvilce nakonec dojdou do druhého patra, tak všem začnou blikat a blednout baterky. To nejděsivější z celého prozkoumávání se však stane až kolem 12. minuty videa. Oh, what the fuck? No, dude. Watch out real quick. There's something in the bathroom. There's something in the bathroom, dude. I just saw that shower curtain and it moved. There's someone in the fucking bathroom. There's someone in the shower. 1000%. There's someone in there, dude. Yo. I swear to God. It's wide open. The whole fucking shower curtain just came out. Like I saw someone come, like move the shower curtains. There's no one here, bro. What? Nothing. I swear to f***ing God, I got that on camera all day. The shower curtain just f***ing moved out, like someone like pushed it f***ing out. I didn't hear anything. It's like someone f***ing. Yeah, no f***ing windows. That wasn't the air. I know that for a fact. You sure you saw it though? Yeah. Yeah. What the f***, bro? What? Look. Whoa. Look. Oh no. No. Every time I turn around in this f***ing house, man. V koupelně někdo ve sprchovém koutě pohne závěsem. Když se však tým o pár sekund později podívá, nikdo zde není. Jakoby toho už ale nebylo moc, tak se před vchodem do koupelny opět objeví dvě židle. Co si tedy o tomto videu myslíte? Je to pouze nahrané, nebo zde opravdu žije nějaká duše? Dejte mi vědět dolů do komentářů. Tato velmi děsivá fotka koluje po internetu již nějakou dobu, ale stále nebyla nikým definitivně vysvětlena. V ní vidíme, co vypadá být stvořením s hlavou a tělem člověka, který má však 9 končetin. Nejznámější teorie o této fotce říká, že tento muž byl u katastrofy v Černobylu a takto poté zmutoval. Další pak říkají, že se jedná o mimozemšťana, kterého vláda schovává v oblasti 51. Co si o tom tedy budete myslet, nechám opět na vás. YouTubeři ETFV pravidelně navštěvují posedlá místa a budovy. V této epizodě jejich série na YouTube navštívili údajně posedlou presbytář, nacházející se v Austrálii. Příběhy o místu říkají, že zde stále žije kněz, který zde přes svůj život pobýval. YouTubeři se rozhodnou zůstat zde noc a vezmou si sebou i Ouija desku, díky které budou schopni s místní duší komunikovat. We don't know what to expect tonight. I mean, obviously like we said, we haven't investigated this place yet, so we'll be curious to see what we get after the series of events that happened. Po celé budově také rozmístí kamery, které by dokázaly zachytit potenciální aktivity. Na úplném začátku jejich komunikace s dušemi začne jejich spirit box dělat velmi zvláštní zvuky. Hlas na spirit boxu dvakrát řekne slovo křičet.
Sounds like the same demon. Do you hear that? Like twice she did the same scream. Další slova jako klep a stop jdou ze spiritboxu také slyšet. Kamery rozmístěné po budově nám zajistily ještě více důkazů, že je toto místo opravdu posedlé. Ve 2:15 ráno se jeden z youtuberů vzbudí a jde na toaletu. Kamera v síni ukazuje, že poté co vejde do dveří na konci chodby, se začnou sami od sebe pomalu zavírat. V chodbě zde není vůbec nikdo, kdo by tyto dveře mohl zavřít. Jak však jde na videu jasně vidět, tak se přesto zavřou. O hodinu později ta sama kamera ukazuje další záhadnou aktivitu. Z chodby můžeme vidět malou část koupelny. V té najednou sám od sebe spadne na zem hrníček, který zde jeden z youtuberů nechal. Chodba je opět úplně prázdná, když se toto stane. Zvuk pádu hrníčku oba youtubery zbudí a ti se jdou podívat, co se stalo. Objeví zde spadlý hrníček a také si uvědomí, že jsou vchodové dveře otevřeny do kořán. Ani jeden si nepamatuje, že by je otevíral a oba si myslí, že za tyto bizarní aktivity může vítr. Poté, co se ale podívali na záznamy z kamer, tak už názor nejspíše změnili. Co si teda myslíte, že tito dva lovci duchu zachytili na kameru? Je to pouze závan větru, nebo duši starého kněze, který stále chodí po budově i dlouho po jeho smrti?